Gastro, to je česká firma, která ohromila svět. Gastro, na naše namíru šité průmyslové kuchyně může být hrdý každý z vás. Gastro, to je místo, kde zhmotňujeme českou šikovnost. Gastro Kamenný Újezd. My tvoříme projekty budoucnosti. www.gastro.cz. V Gastru nyní rozšiřujeme tým. Konstruktéři, odborníci na chlazení a elektro a další profese. Vstupte do týmu Gastro, který světu vyrazil dech. Vaše šikovnost bude konečně řádně ohodnocena. Více na www.gastro.cz.